stavby je to mimořádně složitá věc, tím, jak se samozřejmě na vytíženém uzlu zároveň spojuje památková ochrana, nezbytný bezpečný průběh stavby a pochopitelně samotný provoz, protože není možné to nádraží vypnout, zrekonstruovat a potom vrátit sem zpátky dopravu. To, o čem se navíc bavíme, ještě je rozšíření o další investiční akci toho samotného nástupiště Pardubice město. Pardubice mají unikátní pozici na dopravní mapě České republiky, je to jeden z nejvytíženějších uzlů. To, co určitě stojí za to podtrhnout, je to moderní multimodální řešení, kdy se ve spolupráci s městem i s krajem podaří do budoucna dobře provázat železniční dopravu, autobusovou dopravu i individuální dopravu v podobě, pevně doufám, co nejrychleji vybudovaného parkoviště, dokonce zjevně krytého. A to, co je pro českou železnici důležité, je ten letošní datum 1. července, kdy se sem už vrátí ve větším rozsahu provoz rychlíkových spojení směrem na Brno a na Vídeň a zároveň se do té výškové budovy vrátí život. Soustředíme sem veškerá školení, která musí Správa železnic provádět v tuto chvíli na mnoha místech v České republice. Pardubice tak znovu posílí svůj význam i z hlediska vzdělávání v té dopravní oblasti.